Natálkou vítáme u nového videa. Kam jedeme, Natálku? Na výlet. Na výlet, si Natálka si včera stěžovala na bolest ouška večer a dneska ráno zase. Takže dokonce plakala, že ráno. Takže pro jistotu, já jsem mi tam teda stříkla SOSko a už ho to prej nebolí, ale radši se podívá paní doktorka a jedeme teda paní doktorce, no. A je pěkná zima teda. Tak jedeme. A já tě koupím mrzlinu. S mrzlinkou, mamka. Maša. Jo, mamka slíbila zmrzlinu, když bude šikovná, že? Jsme samozřejmě trošku nestíhali. A teď ještě půjdem na ušní. Ať si tam Natálce podívají pořádně do toho ouška, že? Co to je zmežat? To je paní doktorky kolo, nejezdí na kola. Ty budeš taky plakat? Ty budeš šikovná holka, že jo? Ty se bojíš? Pojď doma. My jsme teda s Natálkou v autě. Co ti dělal pan doktor? Bolelo to? Jo. A co ty jsi dostala? Vitamíny? Moc? Jo. No, má zánět v uchu, naštěstí nějak, že tam měla špunt a nějak jako pod tím, takže jí to musela vyškrabnout, takže samozřejmě mě pláč. Teď tam má na mastici nějaký proužek, který máme večer teda vytáhnout a má kapky a v pátek na kontrolu a snad to bude dobrý. Jako musím zaklevat díky bohu, že to není napichání, protože to já bych psychicky nedala, já jsem jako hrznej cítě a i tohle mi vadilo, že se musela držet nohy, ruce, vlastně sestřička držela hlavu a já to prostě nezvládám tady ty situace, když plače dítě. Je mi úplně jedno, jestli je to moje nebo je to cizí, ale prostě mi to hrozně vadí. Takže my teďka si jdeme do obchodu koupit Natálce tu zmrzlinku, co jsme jí slíbili. Co? Mroža, jo, mroža, ano, koupíme mrože. A pojedeme domů, původní plán byl, že vlastně za Rošem si jdeme nakoupit, ale musíme počkat teda, až se segra zbudí, protože jsme počítali s tím, že Natálka bude ve školce, že jo? A celý týden doma, pecka. Natálka samozřejmě musela prubnout loď. Chceš teda do misky, už to nechceš papát? Já. Tak to budeš papat s miskou radši. Já to mám. Ty to máš, jsi šikovná holka. Tak, zpátky do režimu. Už je to potřeba. Ale teda samozřejmě jsem vozla na váhu, nedalo mi to po těch 5 dnech a mám jenom kilo nahoře, což je dobrý, to je stejně zadržená voda, takže ve středu budu mít dobrou váhu, si myslím. Já se teda nachystala snídaní, proteinový chléb, žervé, fit protein mám na obou, tady mám teda debrecinku a tady mám tuňáka. A chtěla jsem vám ukázat, jo, dneska je 13. A zajímavý, a ona pořád žije. Když jako, furt je to ještě 11 dnů, ježišmarja, zase tam perou. Dnes je to ještě 11 dnů do Vánoc, takže uvidíme, no. Já teda nevím, jestli to má vůbec ještě smysl jako stírat, protože už je to fakt, fakt nudný. No. Zase sáňky. Já jsem se ještě neměl. No, ale já chci prase, ty máš 5 prasat, já ne. To mám jen jedno letos. Zavřete oči, jo. Kde je? Ani zítra nic. Tak počkej, ukaž to. Taky nic. Hej, ne, to zase jako přeháníš. Já už jsem teda zase v autě a došel teďka tady do Elektra, chce koupit nějakou prodlužku skrz světýlka a pojedeme. A dojdu si na úřad, já ho tam vyhodím, pojedeme vlastně, pojedu potom vybrat, protože nemáme zase žádnou hotovost, to je prostě šílený. No, potom musíme nakoupit a hlavně půjdeme koupit stromeček, půjdeme vybrat nějaký stromeček, protože nám ho nosí vlastně Ježíšek, že jo? Takže ho musíme vybrat. Poslouchala jsem vánoční písničky a jsem taková jakože naladěná, kolik vyberem. Myslíte, že trojka bude stačit? Jaký chceme bankovky, chci mají drobný. Potřebujeme šťastné a veselé. Já chci nějaký velký, velkou jedli.
Tohle všechno takové už to? Už trochu. Už probrané, jdem pozdě, táta. Jsme dole se spilkou. Zas krac? Tam mají jenom borovice, to je trapný. Já jsem zrovna chtěla říct, že kolik tomu dáme, kde to ztratíme a podobně. Stavili jsme se ještě v Pepku teda, koupit rámečky, ale tohle pucle jsem prosím objednávala teďka na Tálce na internetu. Objednala jsem jí, jak vycvičit draka a mimo ně se mě zdá. A kupovala jsem ho za 210 korun a v Pepku prosím vás za 120, svině. No, takže jsem Natálce samozřejmě ještě koupila Mášho medvěda, protože to tam neměli, a tlapkovou patrolu, takže myslím, že bude nadšená. Samozřejmě nedostane všechno doma, něco povezem i ke Tchánovcům, ale pucle, to je prostě její, to je prostě miluje, no. Já jsou Magor. Jsem úplně zapomněla, že sní. Vzala jsem si Crocsy, ideální boty do sněhu, že? Spousta zbytku, vyčistila lednici. Co to jako děláš? Co? Dobré, kakao. Skleničku si to podá. Ne, dobře, keď se nám to podala teta. A mlíko a kakao si normálně podala? Lžičku, sama si udělá kakao? Nevylíješ to? To se pozná, že? Soustředěnost level milion. Natálka si teda objednala těstovinky nebo špagetky. Měla je normálně s kečupem. Ultra zdravá věc. Jinak se dívám, musím mít sporák. I když jsme tu nebyli, tak je jako prase. Čím to asi bude? No, nicméně si jdu uvařit oběd, jo? 14:14. Mám tady kuřecí, mám tady pórek, parmazán, nebo jakože parmazán, a trošku mléka tam dám a udělám si takový jakoby karbonára, ale fakt jako jenom takhle, jo. No prostě takové šup šup jídlo. A když budeme mít sladký obídek, protože se krásy dělali wafle, udělali těsto na wafle a dost toho zbylo. Takže tady máme vlastně ten, co se dají měnit, tyto nástavce, takže udělám mu wafle na oběd. Taky si hustý. Bučiču, dobrou chuť. Paráda. Šíma se zbudil. Kam jdeš? Jdeš pápa? Nezájem. Není obrazený zvuk? Nemáš na to gatě, kámo. Fňágeno, nehaš s tím. Papej. No, jedou Kadošovým rodičům, protože už je vyuzené maso. Tam máme jednu bokovinku, tak si dáme uzené. Já jsem vám úplně zapomněla říct, že dneska, takže vy to vidíte až zítra, začala platit sleva na Mind Protein, takže můžete využít letos naposledy 42%, odkazy máte dole v popisku videa. Hrozně moc děkuji za to, když nakupujete přes ty odkazy, protože mě tím podporujete. No a já vám mezi tím ukážu, co se tady děje, jo. Ty si lepíš, chceš pomoct? Toto nejde? Ty jsi šikulka. Natálka tady skládá pucla. To tě hrozně baví, že? Puclíky skládat. Veliké. Veliké. Zvířátka. Zvířátka, no. Co to dovezli? Co to brácha dovez? Máso. Máso uzené. Půjdu si nadspat pupek. Čau, kámo. Ty chceš ňam ňam? Jo. A nechci se první převléct? Počkej, ne, mama. Půjdem to, jo. Máme boš.
To dobrý. Dáš mi taky ochutnat? Ne. Ne, ty jsi mohora. Já jsem to tady teda zakrojila a ochutnám, ale já si to teda dám na váhu. Dala jsem si jenom kousíček toho uzeného a stále mám necelých 900 kalorií volných a musím si teďka nachystat jídlo a vůbec nevím co, protože je po 5. hodině a já jdu vlastně v 7 cvičit, tak abych stihla jako vytrávit. Ale absolutně nevím, co za 900 kalorií. Mohla bych si dát třeba nějaké hranolky, že? Nevím. Ne, já jsem si dala fakt kousíček, ale člověk si odvykne od takových věcí. Tak fakt mi stačí kousek. Zbyde pro mě. Zbyde pro rodiče a pro děti. Ještě musím koupit klasický chleba, protože to u nás moc nevedeme. A teď Adámek, že bys to dal s hořčicí. A z bodáku. Měla jsem hroznou chuť na vajíčka, ale samotný vajíčka samozřejmě mají málo. Takže jsem tam dala. Tady vidíte kuřecí maso. A potom rýžové těstoviny. Vlastně udělala jsem kuřecí maso, podusila, potom jsem do toho přidala vajíčko, uvařila těstoviny, ale takové vidíte, že není suché to vajíčko, takové ještě prostě chápem se, mokrý. No a potom jsem k tomu přidala zeleniny jako kukuřice, okurka a řetkvička, mlýny mozzarelky a kešu. Sice to dělá nějakých 600 kalorií, ale mám v plánu si dát ještě banán a protein, než půjdu do fitka, takže to krásně vyjde. Co je? Co je? Nepůjdeš nahoru, nebudeš se mnou papat, já to mám zvážený. Natálko, co to zase děláte? Zase palačinky. A neměla ze včera na chatě? Ne! Bože, bože, furt jenom palačinky. No. Zrovna nedávno jsme se bavili s Adošem, že jednu dobu nás dělilo 30 kilo. A momentálně nás dělí 5, jo. Na palačinky. Mámo! Ty jsi to rozbil. Králka z jízvěče. Zprav to, jsi taková kuchařka, slečno. A ouško dobrý. Jo, nakapali jsme kapečky, že? Vytáhli jsme provázek a nakapali kapky a teď to bude už dobré, že? Já už jsem teda v autě a hurá do fitka a předtím ještě do Penny pro chleba. Já vím, že to říkám teda téměř vždycky, ale já se zítra nepostavím. Normálně jsem měla problém už teďka sejít dolů se schodů. No a ještě jedu teda pro plenky. Já už jsem teda doma a tady se spinka. Ještě jsem jí ty kapky dala, než jsem odjela. Ale stejně budem rozdělávat sedačku, protože jsem jí slíbila, že tady budem spát, takže... To je tak hodný, když to spinká. Tak, já půjdu do sprchy a půjdeme spát. Nakonec Natálkou budeme spát teda v ložnici, aby jsme nemuseli rozdělávat gauč a vyhodíme Adoše na sedačku. Chudák. No a já jsem si tady vytáhla másla konečně. A zítra uděláme těsta na vanilkové rohlíčky a linecké konečně. Takže pozítří budeme péct a uvidíme, co zítra budeme dělat. Chtěla bych pouklízet, jakože pořádně pouklízet konečně i tam ten bordel nahoře, skříně a tak. Takže zítra bude asi takový uklízecí den. Takže já půjdu do té sprchy a půjdem spát. Tak ahoj.